ve spolupráci s Úskup Universal Pictures uvádí Cestu do pravěku. Množství stromů, obrovskou neprostupnou džungli s hořícím míčem slunce visícím nad ní. Vše v naprostém tichu. A pak se znovu snesly bílé rolety. Holuby mají kloaku. A ty jo, víte, co to je kloaka? To žije v Austrálii, ne? A kapsa. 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 Co to tam máš, Jirko? To jsem našel na výletě. Jú, co to je? To je skamenělina a je to trilobit. Ne, nešaj na něj, to je strašně starý. No. Má pěkný rejhy. Já bych sem chtěl vidět jako živýho trilobita někdy. No to já bych chtěl taky, ale a kde žijou jako? Nebo oni už nežijou. To by se musel vrátit 560 milionů let do minulosti. Aha, no tak to je sranda, to asi nejde, ne? Tak co teď? Tak se bude projet lodí. Není to neuvážlivé? Naopak. Ale Botič není neuvážlivý. Co se tady může stát? Je. To je mlha tak hustá, že by se dala pravě. Já mám brýle proti mlze. Hinku, veď si pádlo. A, promiň, Vileme. Jarmilo, pádluj. Drž hubu, neříkejte mi furt Jarmilo. Já jsem prostě Jirka. Viděli jsme přesličky. Co to je? Stratosegosaurus, nebo... Mně už se to sem nevejde. Kluci, mysleli jste, že se nám to jenom zdálo, nebo to bylo opravdu mamut? To je asi šablozubej tygr. Hoďte. Píšu si. Zapiš to. Šablozubý tygr s patřem. Za Úsvitu, za Obzorem. Hodiny plynuly a my jsme viděli spoustu divých zvířat, třeba ptaku ještěra, ocelovíce, divé vevelky. Kada, kada, kada! Zuřivé potkany z prehistorie. Stegosaury, velmi malé stegosaury. Šavlozubé medvědy. Viděli jsme spoustu věcí, co jsme nedokázali ani pojmenovat. Opo lidi. I kluci, co se to děje tamhle za obzorem? Zapíšu to radši do deníku. Dva velcí ještěři sídou po krku. Je to stegosaurus, protože má velké ostny na zádech. A Tyrannosaurus Rex ho rozsával a utíká v dáli. Kluci, začínám se trochu bát, jestli se nám to něco nemůže stát. Naopak, pojďme si ho přeměřit. Nakropujem ho. Takových 100 kroků. A teď si na něj sedni a já tě vyfotím. Mám to. Podívej, jak tam vypadáš. No, to je, jak kdyby se ho zabil ty. Teď taky skoro, jo. Přesně, to seš celý ty. Tak zapíšem to do deníku. Jo, ten máme v té lodi. Voda nám vzala loď. Potápí se. A kde je deník, Jirko? Neříkej, že jsi ho nechal v Jirko. Jirko! Jinej ho měl poslední. Svěřil jsem vám deník? Kde je? Ne, proč je to vždycky na mě? Jenom protože jsem nejmladší a nejvošklivější. Víš co, běž si po svých. Bez deníku. Co teď? A bez loďky. V pravěku bez deníku. Máme deník. Co mu mě chceš? Ne, nedám ti náš deník. Ne, ten deník. A trilobita už vůbec ne.
máš náš deník! Skvělý. Příště si holý hlídej, jo? Jirko, přísahaj na náš deník. Tak do smrti dobrý. Do smrti dobrý. Kluci, za těma trilobitama musíme jet po řece dál. Postavíme Warcovi na... Máme. Kluci, vy jste prostě nejlepší. Loďka byla navždycky potopená, tak jsme se rozhodli, že si vlastními silami postavíme bod. Nasbírali jsme klady a kluci měli nahoru s sebou sekeru, takže to utesali a dali dohromady, svázali provazama. No a taky plujeme na boru. Tady už není moc zvířat, co? Ne, no. Samý kamení. Samý kamení. A písek. A písek. Vylezu z vodu a půjdu se podívat. Vylezeš z vodu a půjdeš se podívat. Tady je, kluci, tady je živej krylobit. Vypadá skoro stejně jako ten mrtvej. Můžete mi ho podat, abych se na něj mohla podívat, na toho mrtvýho? A teď zase toho živýho, ať si to srovnáme. Skoro stejný. Teď kamennýho. Kamennýho znovu. Ne, ten byl živej. A Jirkovi se splnilo jeho odedávné přání a viděl živého trilobita. Tak už jsi spokojený, jak můžeme domů? Pustíme ho. Jako do vody. No, trilobit žije ve vodě. Fakt? A to je ten kamenný, ne? Tak živý ho. Děkuju. Tak si něco přejte. Já bych si přál vidět živýho trilobita. Zase ta tajemná moha. A najednou vidíme opavské paneláky. Ta nádhera. To je naše školy. Vidíme naši školu. Paní učitelku, jak zve? Já to nalepím na tabuli. To bude řekanda. Nejsme si jistí, jestli se nám to všechno jenom nezdálo. Takové úžasné dobrodružství. Právě jste viděli nový švédovaný velkofilm Cesta do pravěku.